Nacházíme se na Podolském nábřeží u radarového úseku. Šestiproudovka. By mě zajímalo, kdo koho tady podmazává. Jo, vidíte těch volných míst. A tady v uvozovkách parkování na dálnici. Máte tady šest proudů. Dva a dva pruhy proudy pro auta a jeden plus jeden pro tramvaje. A tady máme policajti v akci. Jedou. Je tady stojí zaparkovaný auta, nezájem. Tak, teď se podíváme doleva na parkoviště. Tak, posunuli jsme se blíže k zastávce Dvorce. Situace je stejná, ba víc, dokonce horší. Auta jsou zaparkované i na druhé straně. Vidíš, že šesti pruhů proudů jsou průjezdné pouze čtyři. Jeden plus jeden pro auta a jeden plus jeden pro tramvaje. Navíc je v téhle oblasti štěrk, tudíž případná sanitka musí jet pouze po asfaltu, po vozovce. No, no, no.